strana 0, plný kruh, cvičení 2, přečteme si zadání. Napiš a spočítej. Takže pustíte se do opisování příkladů, které vypočítáte. Pokud si nebude někdo vědět rady, v minulém cvičení jste si pomáhali kolečky, nyní si můžete třeba pomáhat do počítadlem. A mě by docela zajímalo, jak mi dopočítadlo pomůže u těchto dvou příkladů? Takže já si vemu dopočítadlo. A první příklad byl 4 a 0. Takže 4. A teď k tomu nic nepřidám. Kolik to je, Matýsku, 4 a 0? Aha, 4 a 0 jsou pořád ty 4. Mhm. A ten druhý příklad, teď si to přečtu přepnu na odčítání, byl 3 bez 3. Takže Matýsek říká, že má 3. A 3 odebere. Co tam zbude? Není zde žádná mezírka, kam by se něco vešlo. 3 bez 3 rovná se 0. Takže i takovéhle příklady můžeme si vypočítat na dopočítadle. Tak, dejte se do práce. Opisujte pěkně, pomalu počítejte, ať je vše správně.